Čau lidi, tady Narny a já vás vítám u dalšího videa a tady tohle video bude z Fortniteu, jak můžete vidět, ano. Já si myslím, že to bude vlastně na mém kanále úplně poprvé Fortnite, protože jsem tady dělal jenom jednou odshot a to bylo z PlayStationu ještě. Tam jsem nemluvil nic a to bylo z PlayStationu nahrávaný, bylo to dost dávno a ještě jsem to tam dal copyrightovou písničku, takže ne každému se vám to ukazuje a to video se vůbec nedoporučuje a má to málo sledovatí. A jo, takže... chtěl bych vám ukázat nějaké ty moje skilly ve Fortniteu. Jak já hraju, tak si tady dáme play, zahrajeme si nějaký ty solička a ukážu vám nějaký ty moje skilly, jak samozřejmě umím hrát Fortnite, že jo? Jak omlouvám se, že tak dlouho nebylo video, protože jsem čekal na novej internet, než budeme mít, protože už mě to nebavilo s takovým špatným internetem, takže prostě jsme teďka máme nějaký lepší internet. Mělo by to být 250 MB, ale i když... to nějak různě zkouším, tak třeba speedtest, jeden mi ukazuje 250 MB, další speedtest 100 MB, třetí speedtest, mi tam ukazuje 10 nebo 20 MB, takže úplně nevím, jo, když stahuju, tak je to 20 MB, když jsem něco stahoval za sekundu, přitom by to mělo být 250 teda, zkoušel jsem streamovat, dal jsem si 10 000 bitrate a ten stream se ani nespustil, takže buď to tam mám úplně nějak extrémně špatně nastavený, nebo nevím, co s tím je a jo, to je taková menší omluva, proč nebylo tak dlouho, nebo 6 dní vlastně video a to kvůli tomu, kvůli špatnému internetu, protože jsem nemohl točit ani Minecraft, ani Fortnite, protože to prostě pořád vypadávalo, sykalo se to a něco všechno a kvůli tomu, že video se uploadovalo 2-3 hodiny 10-minutové, jo, takže... to je tak jedna z důvodů, proč nebylo 6 dní video. A nevím, proč je tady ten loading screen na ty čítá 10 hodin a úplně vím, buď nám to teďka spadne ten Fortnite, nebo nás to hodí zpátky do lobíčka, anebo na, jak ten loading screen zmizí, tak už budeme dávno v autobuse. Já nevím, co s tím je. Já nechápu, proč to běží v pohodě a když zapnu OBS, které mám prý na nějaký nejlepší nastavení, co jsem dělal podle YouTubeka, kámo, tak to prostě nefunguje. Já nechápu, co s tím je a už mě to přestává bavit a nevím, jako co s tím mám dělat. Já potřebuji vydávat videa, já chci vydávat videa, chápeš, ale WTF, co, kámo? A chci vydávat i jiné hry, než jenom Minecraft a Mine, jo? 2000 years later. WTF, kámo? Můžeš, prosím tě, se zapnout? Halo. Jo, super, přesně tak. Prostě network connection lost. Nový internet, pecka. Dobrý, tak nás zpráto znova do lovíčka, tak zkusíme ještě jednou. Proč ne, že jo? Tak, pokus číslo 2, uvidíme, jak se vyvede. 2000 years late. Já na to asi fakt dávám náladu, kámo. Já nevím, co si je. What the fuck, halo? No, a? No, vidíte, prostě ani jsme nebyli načekat, co byli 500 ping, 200 ping, 100 ping, OK. Nějak jsme se rozjeli, kámo, 9 FPS, 8. Kámo, co to je? To je úplně nesmyslný, prostě. Padám do místy. 10 FPS, 6 FPS. Kámo, proč mi to dalo no skina? Halo? Kámo, proč mám 4 FPSka? A už mám skin? Během... kámo, řekněte mi, kdo si během letu, co padá na svojí lokaci, kam spadne, změní skin, jo? To je jako, prostě... kámo, já mám 30 FPS. Kámo, včera jsem to reálně zkoušel. A... šlo to úplně v pohodě. Yes. Halo. Kámo, mě se seká i zvuk, no mě ani zvuk. To tak, to je příšerná kvalita. To je extrémně příšerná kvalita. Ale mám... kámo, to se extrémně seká, ale extrémně. WTF? Halo, kamo.
Dobrý. Je to extrémně zasekaný. Já to prostě nejde hrát takhle, to je kámo. Kámo! Miluju, miluju svůj počítač a internet, úplně miluju, kámo. Fakt, prostě super, vůbec se to nesigá, naprosto parádní ping, úplně všechno, fakt nadhera. Miluju toto.